Lokty chtěl. Nezvedej ty ruce. Špička ke koni. Tak. Nezvedám ty ruce. Tak, zasedni a přichod do kroku. Pochvál ho. Jdi, Jackie. Nech ho na volnější a pobídni. Tak. Zkrať potěž. Na třetí a budeme zastavovat, jo? Chvíli. Tak, ať je to hezký. Ať je to hezký. Aničko, a co ta pravá otěž? Ta nám nefunguje dneska?